Tak trenére máme krátce před odletem do Bukurešti, takže projdeme dotazy českých novinářů. První z nich, jaký soupeř vás čeká? Tak momentálně nečitelný, Steaua nebo FCSB je určitě výborný mužstvo, český týmy s ním mají velmi špatnou zkušenost, já s ním mám zkušenost z Trnavy, kde jako trenér tam jsme vyhráli 1-0, v Trnavě jsme 3-0 prohráli a vypadli jsme, velmi silný klub, velmi silný tým, ale tentokrát samozřejmě vzhledem k tomu, že tam je vlastně covid a jsou tam hráči, kteří z toho třeba zatím vypadli, tak je to pro nás prostě nečitelný soupeř. Tím se dostáváme k dalšímu dotazu. Jak složité je připravovat se na zápas, když příliš nevíte, kdo za soupeře nastoupí? Tak my se musíme vlastně chystat hlavně sami na sebe. Zápas s Karvinou byl vidět, že nás nezastihl po té cestě z Litvy a po přechodu z Umělky proti kvalitně připravenému soupeři v úplný pohodě, takže jsme se snažili, aby jsme se do ní vrátili. Odlítáme vlastně všichni. Hráči jsou v pořádku, jsou zdraví a teď vycházíme hlavně ze sebe. Soupeř má určitý styl hry zažité, je to držení míče, je to velká šikovnost hráčů, jeden na jednoho, jeden proti dvou, prostě tam jsou hodně dobrý, mají tam i velmi dobrý individuality a my se prostě zaměříme na hráče, který tam momentálně můžou nastupovat a budeme počítat i s variantou, že k ním přibydou další, stát se může cokoliv, budeme se chystat tak jako aby jsme měli informace o všech hráčích, kteří tam můžou být, i těch, kteří momentálně třeba jsou označeni jako pozitivní. Vzhledem k absencím v domácím týmu se Slovan z role outsidera rázem stal favoritem na postup. Bude to o to psychicky náročnější, že se od vás postup bude čekat? Tak já bych to řekl tak, kdyby hrála s Steaua FCSB v plné síle, tak bychom byli outsiderem, s tím souhlasím. Ty šance vzhledem k jednomu zápasu bychom měli malý, takhle říkám, že ty šance se prostě vyrovnávají, nedávám to do pozice, že my bychom byli favorit, protože pořád jedeme na nepřátelskou půdu, vím, že Rumuni dokážou vlastně soupeři to znepříjemnit i různýma tahama mimo hřiště, určitou, řekněme, arogancí a jedeme prostě pořád do nepřátelského území a soupeř i přes ty absence, které tam jsou, tak zná prostředí. Hraje se navíc ještě 2 hodiny od Bukurešti na stadionu Georgiu. Neberu to tak, že my jsme favoriti, pořád je to tak, že nám se šance zvýšily, ale uvidíme, s kým soupeř prostě nastoupí. A i kdyby nastoupil s kýmkoliv, tak pořád je to líheň FCSB, která je velmi kvalitní. Uvítali jste, že soupeř nebude hrát zápas na domácím stadionu, ale v Georgiu? No radši bych byl, kdybychom hráli v Bukurešti a nemuseli cestovat, protože pořád nám přibývají zase 2 hodiny tam, 2 hodiny zpátky a to cestování je na tomhle tom asi to nejhorší, takže radši bych byl, kdyby se hrálo v Bukurešti. Cítíte, že se před vámi otvírají nadějné vyhlídky na skupinu, oslabený FCSB, případné čtvrté předkolo doma? Tak já to takhle neuvažuji nikdy, nemám to tak postavený, všechno je zápas od zápasu. My jsme klidně mohli mít ještě velký problémy v zápasu v Litvě, kde soupeř měl 1-2 možnosti na vyrovnání na 2-2, ten postup případný by se odvíjel jinak. Momentálně letíme do nečitelné Bukurešti, opravdu teď vůbec nevíme, co nás vlastně čeká za podmínky, co nás tam čeká za různé karanténní věci, bude to určitě složitý na psychiku, aby se s tím i hráči všichni vyrovnali, budeme se snažit na to nachystat, budeme se snažit postoupit a pak nás čeká liga v neděli s Pardubicem a potom vlastně nás teprve bude čekat případný další zápas. Zatím jsme nikam nepostoupili a jedeme prostě, teď odlítáme do Bukurešti a jediná jistota je, že snad přiletíme. Jak vypadá Marotka a konkrétně Jakub Hromada? Tak jsme kompletní, včetně Jakuby. FCSB byl v minulých sezónách pod strachem českých klubů. Berete to i trochu jako možnost vrátit jim to za české kluby? Tak jo, je to nechutný soupeř, je to velmi kvalitní tým s bohatým majitelem, který to tam vždycky dokáže napumpovat a dokoupit kvalitní hráče. Díval jsem se, že vlastně Transfermarkt hodnota Kumena a Mana, jenom tyhle ty dva hráči mají větší hodnotu než celý liberecký tým, takže ta kvalita tam je, vždycky tam byla. Rumunský mužstva jsou vždycky tradičně velmi silný, ty z té špičky tabulky a momentálně se nám ty šance prostě zvyšují, uděláme všechno pro to, aby jsme postoupili.
Zmínil jste Mana, ten v posledních dvou zápasech dal dvakrát hat-trick, tak speciálně na něj se nějak připravujete? Tak určitě se mu budeme věnovat víc, protože víme, že to je fotbalista, takový ronaldovský typ, levačka, vyšší kluk, který hraje skřídla. Určitě zase říkám, ten transfer market jeho je 5 milionů, takže 5 milionů euro, takže polovička našeho týmu, takže určitě je to fotbalista, kterýmu se musíme mu věnovat zvýšenou péči. Jak vypadala dosavadní část týdne očima libereckých trenérů? Zažili jste bláznivější podmínky k přípravě na zápas? Tak zase já vycházím z toho, že člověk musí být připravený na všechno, neděláme z toho vědu, je to prostě, vždycky dostaneme nějakou informaci, která třeba něco změní, ale když si člověk zvykne trénovat mládež nebo juniorku a ví, že tam se ty podmínky mění ze dne na den kvůli, já nevím, školám, absencím a tak dále, tak si tenhle model přenesete akorát do Evropské ligy a prostě připravujeme se normálně, když tam teď máme nějakou informaci, že dneska odlítáme, údajně oni požádali o odklad do soboty, neumíme si to my představit, že tam přiletíme a tam nám třeba oznámí, že se hraje v sobotu a budeme tam třeba zůstávat do soboty, ale prostě když to bude, tak to bude a budeme se s tím muset vyrovnat. Tahle doba je zvláštní a přináší zvláštní rozhodnutí, vidíme to i u české vlády, takže kolikrát chaotické rozhodnutí, takže prostě tak to je a my se s tím musíme ze vším vyrovnat a na všechno budeme připraveni. Já říkám, že nejdůležitější je nedělat z toho vědu, protože potom si člověk zbytečně zamotá hlavu a je to ještě horší. Šlo si vůbec ze zápasu FCSB s Bačkou něco vzít? Čekáte, že by se mohla strhnout podobná přestřelka znovu? Tak nemyslím si to, protože tady to bylo vlastně, že obě mužstva na to nebyly nachystaný, bylo to ze dne na den. Bačka, já jenom chci říct, že díval jsem se zase, oni mají stejnou hodnotu jako náš tým a určitě i co jsem viděl zápas, to bylo velmi kvalitní mužstvo, proto dokázalo dát 6 branek i v oslabení v 9, 2 branky a samozřejmě díky tomu, že za FCSB chytal 4. brankář a obrana byla poslepována jinak. Bláznivý zápas určitě, kdyby tam bylo, já nevím, 10 000 diváků nebo kolik se tam vejde, tak by to bylo asi strašně zajímavý, ale z toho zápasu my jsme si něco vzali, ale než jsme to stačili sestříhat a připravit, tak už zase vyšlo najevo, že polovička z těch hráčů, co tam hráli, nebo 3-4 další jsou zase pozitivní, takže z tohohle zápasu si asi moc vzít člověk nemůže. Na co jste tým upozorňoval a na co si v zápase proti takovému soupeři musí dát pozor? Tak momentálně nejvíce věnujeme tomu, aby jsme vlastně mužstvo uklidnili před cestou do Rumunska, připravili hlavy na to, že tam může být prostě cokoliv a že tam třeba můžeme i zůstat díl, než jsme si mysleli, ale věřím, že tak UEFA nerozhodne a že vzhledem k tomu, že my vlastně jakoby tam jedeme, oni mají podle regulí pořád dostatek hráčů k zápasu, tak prostě věřím, že to odehrajeme ve čtvrtek a momentálně se chystáme na osobnosti, které v tom týmu vlastně zbyly, viz Man, o kterým jsme se bavili a zároveň se chystáme na to, aby jsme nepodlehli vlastně nějaký nervozitě nebo nějaký nekoncentrovanosti, tak jak třeba se nám to stalo i v zápase s Karvinou, kde hlavy některých hráčů nebyly úplně optimálně nachystaný. Díky moc a ať se zadaří. Mějte se, naschle.